Ahoj všichni, já vás vítám u nového videa a dneska je tady video starým. A my lidi tady, už jsem řekla. A my jsme dneska si pro vás připravili video, je to taková sketch, nicméně točili jsme i k Tarimu na kanál. Učil mě parkour a kdo ví, jaký jsem antisportovec, tak ví, že stojí za to se tam podívat. Takže mrkněte do popisku, najde tam druhý video, ale teď už si užijte naši sketch. No, podrž mi to, já tady ještě na úvod. Užijte si to. Moment. Je, ahoj. Myslíš, že se to bude dneska večer Kačce líbit? Určitě. Tak super, jdem na tu zmrzku. Jdem. Ty, koukni na tu masku, ty, to je postava. Wow. Taková průměrná. Průměrná, teď má lepší křivky, jak moje Audino. Zase neříkala, teďka v letě. Ty krásu, takový trojky, Podle mě třeba i první dvojky jsou dobrý. No tak to teda, no ty krásu, ty kombinaci. Oni spadli klíče. A ohne se. Koukej. Víš, kolika lidé mohli v tuhle chvíli na světě spadnout klíče? Co? Zase tahle. Ahoj, hele, já jenom, že mám dneska volný byt, tak jestli se nechceš stavit večer na film. Super, tak vem prosím tě popcorn, chipsy, pivo, já vemu kámoša za tebe, ok? Jo, doražte. Co kdybychom zašli třeba do kina? Do kina? To by šlo? Jo. Tak mohli bysme třeba na Star Wars 10, co kámo? Třeba. Tak jo, se těším. Já taky. Představ si to, já jsem teda dneska šla točit s tím Tarim, jakoby já jsem nikdy žádně neviděla a jako čeká jsem nějaký povíš co namakat se, když já parkour a prostě. Jo, asi bych měl dávat pozor, ona asi něco říká. Cože, mravenec? Tady máš, těch potvor tam ale je. Říkala jsi něco nebo... Já teďka... Mně přišlo... Ne, neříkala. Okay. Koukej na to auto, ty jo. Jo, jo. Tak dneska to bylo moc fajn. Třeba si zase někdy napíšem. Tak ahoj. Pacák! Čau! Čau! Ahoj! Čau! Už jsem tady! Už jsem se rozsekl! Zase! Vohodě! Ta tvoje energie! Nicméně tohle je vše pro dnešní video, my doufáme, že se vám líbilo, určitě hoďte tam like nebo komentář, pokud chcete další video třeba společný, nebo jenom moje. Nebo jenom moje, samozřejmě! Nezapomeňte se mrknout k Tarimu na video, hoďte mu tam odběr, prosím vás, protože ono to fakt škemrá dost dlouho, má jich tam málo. Strašně, lidi, máte to v popisku, odkaz, kde učím Verču právě parkour, tak se tam šoukněte a koukněte na to. Mějte si krásně u dalšího videa, ahoj. Pozdravujte mámu a čau.